Že jsi taky ofučaný? Tak si ještě na jedno pivíčko, No lásko. už určitě chodoriť. Jedno pivíčko. Fakt jenom jedno, už jsme v Plzni, už to končí a jak to jedno pivíčko. Nie, vodka. Šnit, to je malý, Ani šnit. To je pro ženy, Aha. nebo před No prací. vidíš, pre ženy a ty si muž, takže nič. No, ale dívej, jaký mám ponožky. No, tak sa budeš musieť prezuť. Dívej, lásko, však jsme tak blízko, tak je to tady pěkný. Ne, láska, už si mal fakt toho dosť proste. Už musíme ísť. No dobrý, tak mě aspoň vyfoť. Počkaj, šibe ti? Šibe ti? Si není normálny, fakt už chorý. Tak jo, všem na zdraví.